Přátelé, vítám vás zpět v Prusku. Bezpřím druhý, který už je veteránem válečníků bohyně lovu Medejiny, tak rozhodně nezahálí. Jeho vítězná armáda se už vrací domů. Musíme trošku teda zapracovat na rozdělení titulů, to bohužel je potřeba. Ale neměl by to být nutně problém. I když teda nám trošku chybí, kdo je Nomedas. To je poměrně schopný pán, hleďte, dáme mu tady pár zemí. Tak. A kdyby byly peníze, tak mu dáme i celé Kurunsko jakožto velkonáčelnictví, ale nevadí. Podstatné je, že Bezpřim bude mít k dispozici spoustu bojovníků. Až bude chtít tedy samozřejmě. A že to bude asi on. Počkat, ne. Potřebujeme nutně kulturu teď hlavně. Teda prestiž. Což by neměl být problém, vyrazíme na nájezd asi. Jo, vyrazíme na nájezd, protože Bezpřim musí prostě změnit kulturu, to ať se mi ať jako tu se omlouvám, to je potřeba. Tak jo. V pohraničí asi nikde nemá cenu plenit. Bavorsko. Bavorsko je vždycky klasika. No a po návratu si myslím, že sjednotíme konečně naše země. Země našich předků. Abych tak jednoduše řekl. ...820, no. Že všichni budou volit jeho, to mě teda překvapuje. Golding silná paže, no to mě nevadí, ale... Jenom jsem si trošku říkal, že by bylo lepší, kdyby jsme ho třeba vychovali my. Nevadí. Počítejme, že snad padne rychle Pasov a to by nám mohlo přivést trošku peněz. Výborně. Peníze už se pomaličku sypou. Oběť? Ne, budeme spíš uctíme předky. Lidskou obětí, to je vždycky to nejlepší. Bezpřím je navíc celkem řízek, takže tento tady poplení snad krásně. No, vidíte to. To jsou zkušenosti. Tak. Co tahle slavná válka? Jejich náčelník teda nestojí za nic. Já si myslím, že ho porazíme krásně. Jasně, nemůžeme, když máme vojáky v poli. To dává smysl. Cože to máme? Prst svatého Jana, to asi pro nás není úplně tak zásadní.
Kdyby se dala aspoň třeba prodat. Nevadí. Našetříme na velkou válku proti Slovanům. A půjdeme do toho. Zastavíme se samozřejmě i v Salzburku, protože to ne... A, počkat, patron Perkunas. Úplně jednoduché. Tohle není úplně mise, co bychom chtěli dělat. No jo, nový špehvy strange, to se to řekne. Nomedas. Ten bude aspoň 100% loajální. Ten bude pracovat pro nás, i kdyby nechtěl. Dobře, tam se potom vydáme na plnění, jestli tady to je úkol, tak to nám asi nevadí. To zvládneme cestou zpátky z Německa jako nic. A za chvíli budeme mít upřímně řešeno docela dost i našetřeno. Aby jsme pak zvládli vést válku chvíli. Jdeme na to. Tam se jenom zastavíme. A vlastně by to neměl být problém. Jo, my se ho snažíme naklonit na naší stranu, nevím úplně proč, ale dobře. Proč má za manželku svoji sestře? Nevadí. Možná bude lepší se na tyhle věci neptat. Tak. Plenění úspěšně pokračuje. Ty sasové v rodu se mi nezbějí. Což je zrádce, kdo? Já bych radši důkazy teda. Výborně. A je hotovo. Počkáme, až se nám trošku obnoví armáda. A půjdeme lovit Slovany, zdá se. Tak. Tak, a už je z něj zase prus, výborně. Skvěle. Tak, bez přime. Chlapče. Povstání? Jako vážně, tomu jsem se chtěl teda spíš vyhnout. No dobře, tak asi nenaděláme nic. To trošku zase zdrží naše přípravy na válku. Ale co musí být, musí být. Prostě než válka začne, tak muže potřebujeme. Líbí se mi, jak Mara prosperuje mezi námi. Další povstání, jako vážně. No tak tohle je blbý, ale teď. Vydržte, bojujte. Dobrý, posily dorazili. Proč tady to, co se tady stalo? Náboženský neklid? Pro vás čeho? Dobře, tak tady musíme hlavně urovnat ty nepokoje. To ještě chvíli bude trvat. Nevadí, dobře.
Výborně. Máme nové trusy. Hele, Goldingu, nejseš nejlepší v tomhle. Ale jo, líbí se mi, že pruská kultura se prostě pomaličku šíří. Jak může vyhrávat Alvidas? To zase bude panovník na baterky, ale nevadí. Člověk si nemůže vybírat vždycky. Myslím, že máme dost mužů na to, aby jsme tu válku začali teď, protože kluci ztratili hodně. To bychom měli zvládnout vyhrát úplně bez všeho. Jenže takhle to budou dvě války, to se mi úplně nelíbí. A zase porobit si je všechny možná nechcem. A víte co? Můžeme jim pak dát klidně nezávislost, ale... A ne, tak budou toho dvě války, to se nedá nic dělat. Aha, tohle chce ale prestiž. Jdem na to. Dvě války nebo ne, zkusíme do toho ani nezatáhnout naše vazaly nejdřív. Když to nebude nutné, tak to nebude nutné, to by bylo vůbec perfektní. Není problém. Tím si víceméně zajistíme, že tuhle zemi prostě do budoucna dobijeme. Tak. No, uvidíme. To je málo. Kdybychom aspoň porazili Sasy. Aspoň tady postupně teda konvertujeme. Ježiš těche. A co chazaři? Co tu dělají chazaři? Chazaři mu, teď to... Proč to tam nebylo napsaný? No dobře, tak... Buď jak buď voláme posily. Do háje. Tohle nebylo krásné, no. Chazarů je poněkud mnoho, upřímně. Postupně nás tady vymlátějí, teda. To jako se mi nelíbí. Teď mám jako problém, že všechny naše armády se rozutekly místo toho, aby se spojily. Jako pomaličku jdou, ale jdou blbě. A zase teď prohrajeme bitvu kvůli tomu. Protože nám nikdo nepřijde na pomoc. Rychle, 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 posily, jo, jsou tady. Ale chazaři nejsou žádný ořezávátka. Blbý chazaři. No, tak tohle nevyhrajeme. S chazarama ne. To je prakticky bez šance.
to mě naštvali. To mě silně naštvali. No dobře. Sraby najednou dostali spojence, že jo? Jaká je tu šance ho zabít, malá? Tak to můžeme ještě podniknout jinak, samozřejmě. Ne, nikdo nám tady s tím nepomůže, no dobře, no. Ale vazal by se k nám tady mohl přidat. Výborně, aspoň něco. Aspoň něco, když už nic. No, horší je, že teda Sasové opět sílí. Jejich náčelnice Ida teda není úplně nejhorší. A kdyby chtěli, tak nás teda taky pěkně rozsekají. No dobře. Tohle je pešek trošku. Haleme se. Duel. Dobře, jdeme do toho. Tak uvidíme, jestli ho povýšej. Ano, je to hrdina. Bez přim. No, prosím. Klidně. Takže dobrá. Synu, synu, koukám, že ses taky trošku pustil do boje. A do válek. No dobře. Jaká je šance, že by se vám ta aliance rozpadla? Pár chant jeden. Fakt to nepůjde. Očividně ne, nevadí. V tom případě bych měl alternativní variantu. Možná bychom měli... jako reformace nám v blízké době teda nehrozí. Kdybychom chtěli, tak bychom mohli poměrně úspěšně vpadnout do Polska. Pardon. No. Když my si úplně nechceme nutně podrobit, my chceme jenom dobít v podstatě jejich země. Začneme asi jo, dobře ne. Copak, People Mary, jasně. Mají rádi Claire?
Ano, uděláme z Mary centrum víry. To rozhodně chceme. Je to prostě kultovní místo teď. Hele, syn, konečně. No medás. A víte co? Co třeba... Budo, to se mi líbí, jo. Doufám, že už teď je nemocnej. No myslím si, že se zdravím máme docela problémy teda. I když to malej Budo přežije, tak asi nebude mít jednoduchý život. Nevadí, nevadí. Ale výborně. Krása. Jo, takže. Koukám, že náš maršál by měl asi teďka maršálovat hlavně jinde. A upřímně by to možná mohl být někdo trošku lepší, třeba Golding. Dobře, někomu musíme dát. No a upřímně řečeno, kdo je lepší než Budo. No prosím. Tak. Střední organizace by byla dobrá, ale je nám v podstatě na nic, pokud nezreformujeme náboženství, nebo nevyřešíme nějak jinak problém s náboženstvím. Takže asi tak, no to je... Věc problematická. No. Dobře, využijeme trošku prestiže, můžeme zlepšit naše země aspoň. Tak, a... Když jsme v tom... No, uvidíme, jak to podniknout dál. Potřebovali bychom silného spojence a ten se bude hledat špatně. No, přátelé, nevadí, loučím se s vámi, uvidíme se příště a zatím, nashledanou.